Kde jsme skončili? Kde na to vezmeš prachy, ty gáčo? A ty víš, kolik mám peněz, more, nebo co? Ty jsi můj účetní, či čo, ty vopičák? Jo, počkat, my máme tu gamu pořád ještě vosolenou z té minulé mise. Takže gamma korekci dáme zpátky tady někde, kde byla. To máme zase hezky temné. Třeba v novém filmu Party Harder. To by šlo určitě nějak zařídit, ale to zase takový úspěch není. Když nejsi schopen koupit byt v Praze, to není o tom, že bych nebyl schopen, já nechci. A je rozdíl mezi tím, koupit byt v Praze, jako popravdě, byty v Praze jsou dvakrát nebo třikrát dražší než domy v Americe. Jako ne, sice úplně LA, ale na Floridě třeba skoupíte za 5 milionů krásný domek. Krásný domek koupíte za 5 mega. Zatímco za 5 mega v Praze si koupíte úplný hovno. Takže popravdě, jako možná by bylo lepší v Americe a tam si koupit dům a bylo by to levnější, než v Praze si koupit byt. Ano, je to sice z papíru, ale když jste na Floridě, tak tam nepotřebujete i tonk nebo cihly. Jo, protože tam je to dělané na to počasí a prostě tvůj život to přežije to ten dům. Přežije to ten dům za během tvého života, takže ano, není to tak kvalitní stavba, ale na to prostředí je to adekvátní. Jako ty ceny nemovitostí jsou fakt brutálně přestřelený. Jako fakt brutálně přestřelený. Já jako fakt nemím, já jako fakt nevím, kde na to lidi berou, na ty domy nebo byty, jako jestli si všichni berou hypotéky, ale jako fakt je to absurdní naprosto. Ty nemovitosti potřebovalo by to, berou si hypotéku do konce života, jo no, berou si hypotéku na 30 let. 30 letá hypotéčka a jedeš a platíš celý life. No, myslím to jako tak, dosáhnout na to bez hypotéky je jako brutálně obtížné. Jako jsem z toho trošku zoufalej. Nemáš jinou možnost, prostě to tak je? No nemáš, no. Nazdar Vietname! Jo, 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 pusk této rádio, chci dostat permu, prosím. Já nechápu, já tyhle ty lidi nepochopím. Tam to, tyhle ty, to je jako největší ukázka retardismu, kterou jako, já jsem nad tím přemýšlel, jako proč by někdo napsal, ahoj, chci permu, jako zkus třeba nebýt na tom streamu, nechodit tady, jako já nevím, to je, nebo jestli je to jediná pozornost, kterou ten život, který ten člověk v životě získal, jako to je totální retard, jako takový člověk, co napíše, čau, můžu dostat permu, to je největší úroveň retardismu, že opravdu v příštím životě se reinkarnuje v hovno. Ale pořád dokola se bude reinkarnovat, pokaždé, co se vyserete, on se reinkarnuje do toho hovna. Pokaždé a takhle na věky věků prostě hovna Pavla Novotného. Protože to je ta nejnižší úroveň inteligence na tomto světě. Hovno. Neustále hovno. Reinkarnovaný hovno to bude v příštím životě. No, tak tady bych si chtěl vzít Gektarjev. Jak se těšit na remake Vietkongu? Já ani nevím, že má být remake Vietkongu. Tak, jak jsem na tom dneska se střílením, já bych řekl, že dobře. Jsme ready na další misi, takže let's go. Možná to dneska dohrajeme. Zdravíčko, mrakomore. Protože to bude reinkarnované hovno. To je tohleto za misium. O, začínáme s AKáčkem. Počkat, není to... Vítejte na oslavě,
chlapi. To kurva je, proč oni mají americké zbraně a my máme ruské zbraně? Jak to tady jako, jak tato hra rozděluje zbraně? To tak bylo normální, chat pro Američany, že chodili s AKčkem? Chat, Američané normálně měli AKčka během vietnamské války? Víšte, k záchytné zóně, no dobře, tak to musí ale vést Bronson a jeho černý nohy. Kurva, my tady nemáme nuta? Tak do nás bude vést do prdele? No nic, už jdeme. Pecky používali občas, protože Vietnamci poznali zvukem 16, zatímco u AK nevěděli, že jsou to Američani. Chytré. Brali AK Vietkongu, že M16 byli nespolehliví. Protože, takže Američané vlastně tímhletím vzdali respekt Rusku, že mají lepší zbraně nežli oni. Chápu to správně. Já bych měl hypotéku splatit ve 54. No. To je dobrý. Tak plať. Jen do toho. Hlavně si jakou zbraň budeš mít vybírat před misí sám, třeba. Kde jako? Já si tam můžu vzít tu zbraň, kterou si vezmu tam v muničním skladu. Tak je moje. Hra uložena automaticky, díky bohu, na střelnici more. A proč mi to říkáte až teď, moroušci? O, to jsou namové. Ty nějaký nem? What would this damn nem spam? Dáme si jednotlivé výstřely radši. Kde sehnat Vietkong? Buď na nějakém bazaru, nějaký bazoš, aukro nebo tak. A nebo to prostě stáhneš, no, pokud to nikde neseženeš. Jako důležité je se snažit. Důležité je si to stažení té hry nějak vnitřně obhájit. Takže si řekněte, že jste prostě prohledali všechny aukce, bazary, second handy a podobně a nikde jste to nenašli, takže jediný způsob, jak si to zahrát teď je si to prostě stáhnout, no. Kurva. Jebe? Kurva, přestaň tak řvát do prdele, kde jsou? Útok! Já útoku! Bronson, ty vole, jede dobrý bomby. Okej, to fakt super rád slyším. Já nemůžu vůbec sprintovat, počkat, jdeme zavolat. Radio! Mein radio, počkat. De Forte, voláme. Kurva, Sergio, teď nemáme moc času. HD2, tady šestka. Náš psiops vrtulník letí nad vás. Nestřílejte, potřebujeme zajatce. Dobře. Nestřílíme, hoši, nestřílíme. Rozumím, žádná střelba, konec. Sice schytáme pár nábojů, ale... Ústup. Ústup, to daboval Vojta ten Soy Scream, ano, Dan Vávra vzal Soy Scream, když hrál Jump Kinga a přidal to tady zpětně. Novej patch vyšel předevčírem. Je zbytečné dále prolévat krev. No je to zbytečné, ale Vietnamci chtějí naší krev, tak co máme jako dělat? Tak musíme čekat, no, tady s kamarádem. Můžeme si ho vyspat? Co? On s námi vyjednává? Naser si! Tak na co čekáš? Tak co už je tady ten vrtulník? Braňte záchytnou zónu. Bráním, no. Kolik nás tu je, ty vole, zavolám si je všechny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čaoši. Dobrá práce, chlapi. Vypadá to, že máte všechno pod kontrolou. Serža jde taky konečně do boje. Rozumím, pane. Jaké přesné rozkazy máme? Dokončete průzku. Až se dostanete na okraj bažiny, kontaktujte Hada 3. Had 1 bude krýt tuhle oblast. Rozumím. Ty vole, ten má krk jak Corey Taylor normálně. To je Corey Taylor, chat? Artilérie na palebné bázi vám pomůže.
Jejich volací znak je černý rytíř 66. Kurva, tak blízko k dokonalosti. Proč ne 69? Dobře. Tak blízko normálně, no tak to je budu muset zabít. Byli jsme blízko, chat, byli jsme krůček k dokonalosti. Hledej a znič. Yes, to je konečně úkol, kterýmu rozumím. Vůbec nechápu, proč nemůžu běžet rychleji. Konečně. Jsi kámoš? Tomu nešel si až moc dopředu trošku. Jsi kdo? Haló? Jsi v pohodě? Není v pohodě moc. Tak jdeme, hoši. Počkat, my tady máme Nuta? Proč jsem ho předtím neviděl v tom týmu? Nuté? Kde je Nut? Tak běž. Ano, Trunksi. Běž, kurva, Nuté. To je Chopper Gunner. Už máme 11 killů v Black Ops 1. Na této mapě, tato mapa, na této mapě se odehrává multiplayer v Black Ops 1. Tak, jdeme vyjednávat s nami. Nemáte nikdo megafon? Abychom vyjednali nějaké podmínky. Řeknu jim, že když mi prodají dobrá trika za 4 pade, tak je nechám být. Ale 4 pade, níž nejdu. 450. 450. A ještě mi musí říct, že mi sluší. Musí říct, sluší pane. Jinak, fuck off. Dáme si radši F5, jen tak pro jistotku. Že v této hře nikdy nevíte, kdo na vás zaútočí z boku. Je maximální jeho rychlost, kterou může chodit teď momentálně. Mě to nesere, mě se líbí tady ty pozdější mise, protože tady už není tolik pastí, aspoň jako na tom skurveným začátku, kde to bylo vole všude. Namové, kde jsou ty trika? Jak vyleze zpátky? Kurva, já se bojím, že se utopím. Jak vyleze zpátky, tak je to Debjot? Haló, Debjot. To by jebe, ale? Tak tam nemůžem asi. Přesto neprojdem. Já neumím plavat, jsem zjistil. Tak co, hoši, kam teď jdem? Haló? Hoši, vy chodíte tam a zpátky. Jste úplně dementi. Mně bylo řečeno, že jste ti nejlepší z nejlepších, tak kde to kurva vázne? Dobrý orientační smysl. Oni nemají vůbec. Úplně zmatení. I don't want peace. I want problems, always! Můžu prosím banchat tadyhle smělišku? No záleží Cube United, co si napsal? Záleží, čím se zprohřešil, kurva, co? Aha, jasně, ovšemže. Cube United, díky za tu pajdu, šéfe, můžu prosím unban, já nevím, co si napsal, ale... Little Satan, zjistí, co napsal. Jestli to bylo něco na moji mámu, tak mu nedávej unban. Jinak mu ten unban dej, ale za donaty už se nesmí dávat unbany. To je v pravidlu Twitchi. Každopádně Cube United, díky za tu pajdu. Ať už dostaneš unban nebo nedostaneš, tak si aspoň udělal dobrý skutek dneska a daroval si chudému ostravskému sirotkovi 50 korun. Takže tak či tak to dopadne dobře. Můžeš být na sebe pyšný a děkuju ti strašně moc za tu pajdu. To je bez tak ten, co chtěl permu. Tak jestli chce permu a potom mi dá prachy, aby ji neměl, tak v pořádku. Tak to mi nevadí vůbec. Tak to vám dám klidně všem. Tak a teď bacha, chat, už jsou tady, vole. Jak to, že oni vidí přes to křoví a já ne? To je kurva jak ve Far Cry 1. Ta klada je velká. Dobré. Nevím, jak se dostat zpátky. Kusky ho rap, jestli to bude špatné, tak mu permu nech. On rapuje.
dělat propagaci svého rap kanálu. OK, Little Satan, pošli mi ten rap kanál, jestli to bude dobré, tak mu dám unban, jestli to bude sračka, zůstane mu ban. Pošli mi to. Pošli mi to, podíváme se. Poslechneme si to, nic za to nedáme. Tak, dáme si mezi tím nějaký dobrý nikotinový sáček. Nabijem to. Ale žádná siberka, chat, žádná siberka. Posílej. Jsem na to ready. Tohle poslal, ukáž. Vás padlo chlbo, jsem myslel, že to bylo skéro 13 a parádech, parádown, parádown. Tomu bylo jedno, dej si dělo. Dej si dělo, dej si dělo, dej si dělo. Malý kurvě si ty oči noci, pičo, máte dost. Poděl, poděl, sami poděl, doma seděl, nic neviděl. 13, 12 namaloval, přestapoval jinak. Česko díra, je tu zima, vrum, vrum, basy dělaj, bum, bum, ulice nás naučila. Jak to máme dělat, není naše vina, že ta generace nedospěla, jdeme jinam, deadma. Svět utíká před očima, mami koukej z tvýho kluka, je teď frajer, žádná smažka, žádnej debil, jestli ty jsi to nepochopil, ty se... Okej, dejte mu unban, dejte mu unban. On je slavný rapper, možná nám pošle Kokalero za ten unban. Dejte mu unban. Jako, nechci ho trápit ještě více v životě. Jo. Myslím, že už má trápení dost. Vzhledem k těm lyrics, takže já si myslím, že nemusíme ho trápit ještě více v tomhletom lifeu a dáme mu unban radši. Díky Cube United, pokračuj v tom, pokračuj v tom. Pokračuj v tom, co miluješ. Pokud to teda není zabíjení. Já jsem jinak míru milovný, ale já tady musím zkrátka, dobře, já jsem byl přinucený strýčkem samem. Je někdo? Tohle je druhá nejlepší česká hra, první místo má Mafia. Aha, a na tvém, na jakém místě na tvém žebříčku je Posel smrti jednička, to by mě zajímalo teda, protože na mém seznamu českých her nejlepších je na prvním místě Posel smrti. Tak mi řekni, na jakém místě ho máš ty? Kurva, on je nesmrtelný. Mhm, jasně. Jasně. Aha, tam jich je docela hodně. Zdravím Flagane, jsem to novej. Čau Tom the Kid, doufám, že se ti tady bude líbit. Pokud ne, tak to není můj problém, tak nemáš dobrý smysl pro humor prostě. Chápeš? Protože objektivně je to vědecky prokázáno, že tento stream je vtipnej. Takže jestli se ti nelíbí, tak víš, jak na tom seš aspoň. Na mém seznamu je Nibiru. Mám ho rád. Jo, Nibiru je fajn. Nibiru je super hra, možná bych ji někdy dal. A namové jsou tam, jo. Já jdu zle. Já tam je též Nem? Ne, to je Defort. Náš Redista. Batista. Předuvažuju, že bych taky vydal zase nějaký rap song. Hodně o tom uvažuju. Protože já jsem neměl lehké dětství v getu, takže mě ta na ulice přeci jenom něco naučila, takže asi zandám nějaký rapík. Staré repíky tvé matěre. Co je to Nibiru? Tvá česká adventura, která je o mimozemšťanech. Musíš tam najít mimozemský život. Aha. Se nemůžu trefit. Dobrý. Dobrý slide. Dobře se točí. Nibiru znám od Fetyho. Hashtag not ad. Dejte mu 24 hodinový ban Buříkovi. Očividně se špatně vyspal zase.
je hrozně špatně vyspaný. Je unavený. První, co napíše dneska, je o Fatim Pillowovi. To je na další 24 hodinovku. Sorry buříku, ale očividně máš nějaký spánkový problém. Ty prostě nejsi nikdy ready. Takže je mi to líto. Promiň. Ale nejseš vyspalej. Doufám, že tady neuvidím gameplay jako Czech Cloudovo. Všade já s kým živím 10 let. Mohli byste si tyhle ty keci nechat k Vojtěchovi? Vojtěch má rád, když mluvíte na jeho streamu o Czech Cloudovi. Vojtěch si v tom přímo libuje, on to má rád. Takže prosím, až dneska zapne stream, tak pište jenom o něm. Jenom o Peťovi pište. Já doufám, že jdu správně. Pro jistotku F5, ale už bývají jenom dvě uložení. Neměli bychom tak tlačit na pilu. Moment, jdu správně nebo jdu zpátky? Nuté kurva, že bys nás vedl? Já jsem na opuštěném ostrově teď. Vilzne! Potřebuju tady nějaký balón si sehnat nebo něco, nějakýho kámoše. Nemáš rád Fetio? Já mám rád všechny, chat. Já mám rád všechny. Mně nikdo nevadí, jenom buřík. Tak, počká, kde máme zrovna krekra, když potřebuju vyhýlovat? Kurva, jsem žena? Fakt? Většinou ženy píšou o sobě, že jsou muži, radši, aby nebyly šikanovány. Jediná pravá žena na tomhletom streamu je Mia Čeladováčet. To je naše queen. To je naše královna. No dobré, ale kde je ten zbytek? Mě fakt zajímalo, kde je ten zbytek, protože potřebujeme radistů. No konečně. Trvalo vám to jenom 20 minut. Dej mi tu vysílačku. Haló, tady je Tokyo Hotel. Narazili jsme na další skupinu nepřátelských vojáků. Příjem. HD2, tady šestka, rozumím. Letecký pozorovatel zahlédl velkou nepřátelskou skupinu na severu. HD3 by je měl v pohodě zvládnout, ale pokračujte opatrně. Příjem. Šestko, tady HD2. Rozumím, konec. Tady Krysa 2. Hledej a znič. Search and destroy. Search and destroy. Je písnička od 30 Seconds to Mars. Nikdy nezapomenu nejlepší koncert v mém životě. Že doufám, že už jste dneska slyšeli novou písničku od Nine Inch Nails. Featuring Health. Hodně dobrý track. Pouštěl jsem ho na začátku streamu. Pokračuj, hledej nepřítele. Dávaj tomu. Dobré, ale dávaj tomu. Chodí jak Robocop. Robocope. Ježíš, tak ale ostatní dělejte, vole. Pána boha. Ukaž mi to zranění. Slyšeli jste 12 padlo, dobrý track. Já znám jeden dobrý track, chat, moment. Ale nevím, jestli ho najdu. Momentíček, zkusím ho najít. Dobrý den, tak jsem si chtěl, že každý český šéf je zmrt. Dneska nám snížili platy o 6, asi končím, já to mrdám, to se fakt nedá robit v Česku. Vetev, jak jim může jen tak ze dne na den, kurva, snížit plat o 6 000. To je docela síla. Počkat, čer, já hledám jeden dobrý track. Ale nemůžu ho najít. Moment. Nová smlouva, tu máš fix 24 a více ani korunu, ber nebo ne, vyser se na to. Nedělej otroka. Počkat, čer, já hledám fakt libovej track. Možná to bude trvat, protože jsem zapomněl na jeho název. Takže to bude těžké hledání, ale uvidíte, že to stojí za to. Že to hledání za to stálo.
Jen počkejte, až to uslyšíte, to je vážně pecka. Přísám, přísám. Přísahám. Nekopadá Barbie zde, dobře, labuťák, zabiják. Počkat, čet, já to najdu. Kurva, kde to bylo? Já to mám někde uložené, tu pecku. Fakt je to čoromoro. Už nebudete poslouchat nic jiného. Moment. Moment. Kurva, tak kde ho mám? Tak kde je? Kde kurva je? Říkáš prdel, ne? Ty vole, kde jsem ten track viděl? Prdele. Se na to fakt vyseru. Nemůžu najít. Kde to najdu, čo je ten track? Nevíte? Ty vole. Já už na to fakt seru. Já to nemůžu najít, čet. Je to normální? Nevím, jestli jsem si to uložil. Moment, možná to mám v záložkách ještě. Je to možné, že to mám tam někde. Jo, tady to je, čet, poslouchejte. To je pecka. Leto je tady, prázdniny začaly, každý správný bankář leží do deseti v posteli, škole je v píči, sní domácí úkoly, místo školy chodíme s holkama šukat do polí, 69 kolíček ze zadu, v přírodě mám vždycky plno crazy nápadu, po dobrým sexu jdem s kámošima do baru a po pěti pivech jdu ošukat tě domů. Jo, skurvený léto, jo, šukání a chlás, to je naše heslo. Sedím prdím chlastom, krcám na tenhle zem, krcám je půno. Pod systém, tenhle žánr jsem vymyslel. Longboard pičo, rychlá jízda. Pojď zajezdit, nebuď pizda. Chlastat budem až na večer. Obuj boty, děle a neset. Jo, skurvený léto. Jo. Je mar na všechno. Zeman za prezidenta pičo. A teď všichni. Když až bude refrén, tak všichni dávajte. Sedím prdím, klastám, krcám, po robotě vedvěn, prcám, hovorat, pepepe, píčo, repa, repi, píčo. Nevím dál. Počkej. Jo, kurva jo. Co čumíš, kurvo, jo, kurva, jo, refrén jak námořník, co čumíš, kurvo. Myslel, že bude refrén už, ty vole.
On je úplný punkáč, on to pořád mění, ten refrén. Punk není mrtvej, prostě. Píčo! Kytarové solo, vy kurvy! Já na kytaru hrát neumím, ale to je jedno. Šmajdová manka, ostraný kokor, babice na náhrobek, jebnu píčo stroboskop, ať si taky pořádně už je. Pod zemí už to totiž moc nežije! Anarchistické Slezsko! Separová oholená hlava, smrdute kule, ty kokot. Čo si jak bakláža? Šmajdovej manky pripína. Tam už nebude refrém, ty vole, tam už nebude refrém skurvené, ale to, tak to jsem teda silně zklamán, chat. No nic, tak zpátky na nudnej Vietkong. To byl kurva track. Jo, skurvený léto. To víš, když má kanál v názvu Metin 2, to víš, že to bude pecka. Jsem byl taky Metin 2 Flygun. Jo, skurvený léto. A, tam můžeme jít rovně, okej. Okay. Z toho nevším, díky nuté. Stopy. Já, skurvený léto. Čet, vy nejste prostě z anarchistického Slezska, no. Někdo z Opavy asi nebo z Ostravy zpíval. Co to kurva? Okej, jsem v prdeli. Ty granáty tady jsou prostě broken. Sorry, ale granáty jsou tady broken. Co vám na to mám říct? On to nikdy nehodí daleko. Strašnej troubelín. To je prostě hit letošního léta, čet. Sorry, ale je to tak, kam se hrabe. Právě tu a právě teraz slunko světí rovnako na nás. Kurvený léto je mnohem lepší. Jak David Kong? Hustě. Ah! No, to snad není pravda, tato hra. Fakt není pravda. Protože kurva, já bych tam šel i s tím zbytkem, kdyby jim to netrvalo 20 hodin! Tak otravná hra. 20 hodin jim to trvá, kurva. Než někam dojdou! Pojďte kurva za mnou. Dělejte. Upředu. No dávaj tomu, tak. Ale tak dávaj. Ježiš. Proč taky nehraješ Resident Evil 8? On nikdo hraje Resident Evil 8, chat? Já jsem slyšel, že Rod Velden a Marvex dostali nám kopii Resident Evil 8. Kámo, co to je za vydavatelství v České republice? Když jediný, kdo dostane v České republice přednostní přístup, je Rod Velden a Marvex. Jako nic proti hochům, jsou super, ale jako jsou tady, je tady mnoho dalších zájemců. A dostanou to tyhle dva, jako Rod Velden v pohodě. Ale Marvex hraje GTAčko, vole. Marvex hraje doslova GTAčko jenom. A dostane to a třeba z takových Vojtěch ne. To jako nikde se stala chyba, očividně, v distribuci české. Vojta nedostal ten Early Access, ne, čet, protože české distribuci je tak drama. České distribuci je drama.
Jo, nebudu říkat do detailů, co se tam děje, ale je to prostě, má to na starosti. Yes, hrajou v tom nějaký osobní rozepře. Jsou tam nějaké osobní rozepře. Kvůli... No. Je to prostě nepochopitelné. Je to nepochopitelné, chat. A ten zbytek zas byl kde? Kvůli Metlovi. No jako je to kvůli Metlovi, ale není to kvůli Metlovi. Vojta to psal včera do offline chatu. Takže vy už to víte? Nebo... Nebo... Většina ano. No, prostě řeknu to takhle, chat. V české distribuci je momentálně velice nekompetentní osoba. A jsou tam nějaké rozepře. Ale ta osoba, která to má na starosti, je prostě nekompetentní. A nadržuje pouze lidem, s kterýma má dobré vztahy. A vůbec jako nemyslí na to, že třeba z Vojtěch by tu hru zpropagoval jako několikanásobně lépe. Ne, tam prostě hrajou osobní... Tam hrajou osobní důvody v tom. Že já bych řekl, že by jako Capcom nebyl úplně nadšený, kdyby se to dozvěděl, že česká distribuce v tomhle tom je nekompetentní. Dostali to kanály jejich přátel ze 180 followers na Twitchi, si děláš prdel, ne? To počká, to si děláš prdel. To si děláš prdel, že to dostal někdo ze 180 followers. Tak to docela. Prostě se na post manažerky dostala Borka, co nestáší Metlu a Vojtu a raději to rozdala lidem, co mají menší dosah, takže si to zahraje až zítra, tak to bude nejspíš se vším. Jo, jo, jak píše Gregy, no, je to tak. Je to tak, já jsem myslel, že to je tajemství, ale očividně, jestli to Vojta napsal, proč jsem skín na nevinné hře, protože to používá to jako... No, nevím. Cirouškou díky za 4 měsíce mezi námi, šéfe. Díky, šéfe, takže early access, jo. Tam to se nedá, to je fakt píčovina. Se nedostanu dál. Díky Cirouškou za 4 měsíce mezi námi, díky strašně moc, kamaráde. Zabijáku plný, moc si to vážím, děkuju. Asi si kompenzuje small pp, to je ženská, to není chlap. Si napíšu devům hry několik desítek stejných mailů. Já myslím, že Metla už se o to postaral, že napsal přímo Capcomu nebo tak. Myslím, že už se o to postaral. Tam tady lina asi moc dlouho nevydrží. Vylil jsem si kafe, kurva! Ach, kámo, já už jsem mrtvej 20 minut, já už jsem studenej a oni tam teprve přijdou. Já už jsem doslova studenej. Doslova už jsem ledovej, jakože brr, a teprve potom tam přijdou. Taky jsou nekompetentní docela borci. Inkompetento a impotento, očividně. Máš pospíchat a postupovat s týmem. Ale jim to trvá! Díky Cirouško ještě jednou za 4 měsíce, díky brachům. Díky, pane. Strašné. Dobré, če, tak já počkám na ostatní. Kupředu! Ano. Tak já počkám na ostatní teda, jo. Kam jdeš jako? Kam jako do prdele, kurva, jdeš? Kam jako kurva ty jdeš, prosím tě? Skurvený léto. Jako pojďte se na to.
Pojďte se na to chat. Jenom škrábnutí, obvážu tě. Vylil jsem si kafíčko, no. Teď tady páchne. Fuj, bolí mě z toho hlavy, jak tady to kafe cítím. Dobré, jdeme postupovat s týmem, chat. Jdeme postupovat s týmem, jdeme to hrát takticky, dobře? Pokračuj bažinou. Ano. Jdeme to hrát takticky. Co děláš v mojí bažině? What are you doing in my swamp? Já fakt budu potřebovat asi pivíčko na uklidnění. Asi si vytáhnu to jedno plzeňské, nebo fakt nevím už. On než tam dojde, tak já si skoučím ještě pro to plzeňské. Jo, díky labuťákům. Já čekat na zbytek chlap. Jdu za tebou. Pojďte, prosím vás. Hledej nepřítele. Ano. No, tak dělej. Dám si F5 radši. Teď je to kafe ryb. Kafíčko ryb, no. To je asi... To bylo asi znamení, že to kafe pít nemám. A hraje Lucis Live, což je však i on už to zapl. Ještě není ani 8, ne, chat? Pošli mi daily pussy. Chat, Little Satan neposílá pix. Neposílá. Proč Lopolo dáváš agre Lucis Live, ty mi je bejkíš? Proč mi bejkíš? Lopolo. Prečo bejkíš? Prečo mna bejkíš? Jdu Lopolovi odebrat VIP. Ne, on nemá VIPčko. Já nebejkím. No bejkíš, dáváš agre Lucis Live. Dáváš jak Reducis Live, to je bait. Tak však žije, ne? Kámo, je rozdíl mezi Agrelus is alive a live. OK, nauč se anglicky, Lopolo. Nauč se anglicky! Kupředu! Dávaj, Bruce. Dávaj. Kámo, já na tu hru nemám nervy. Já na tu hru asi fakt nemám nervy, to je příšerné. No, skurvený léto. No běž, běž. Střílej. Útok. Útok. Zabij! Jestli nikoho nezabil! Takže jeden. Ty vole. Svině, zabiju všechny! Tak zabij! Tak to ale udělej! Podle mě Trunks je prostě... Teda nut je tluč huba. Něco řekne a pak to vůbec neudělá. Ty jsi fakt zabil všechny. Koupil jsem si 6 ETCček. To je ETCčko. Jsem si zjistil, že jedna rapová legenda z USA streamuje hry. Hovno. Rebecca Black streamuje videohry. Ethereum Classic. To je kurva Ethereum Classic. Snoop Dogg. Jo, Snoop Dogg má super streamy. Nejlepší byl ten stream, jak to rage quitnul. Zapomněl vypnout stream, pak odešel na 8 hodin, vrátil se a zjistil, že nevypl stream. Legenda.
jak může střílet přes to křoví? Jak může střílet přes to křoví? Proč nestreamuje Tupac? Protože na ostrově Svatá Helena není dobré připojení. Mě to fakt připomíná Far Cry 1, jak vás tam na začátku kyborci střílí skrz ty stany. Jsme určitě dělají větší mezery mezi listím, fakt. Je to vědecky prokázáno. Je to prokázáno s byslavickým vědcem, panem Novotným. Ty vole. Ale dobrá fyzika aspoň nábojů tady. Moment, kurva. Ratatata, kurva, ratatata, já to obejdu. Mě teda fakt, že já jsem se u této mise taky seknul. Já jsem ještě neměl takový problém jako doteď. Billie Eilish má jen 148 sledujících, tak to asi nebude nejspíše Billie Eilish, hele. To je asi pravděpodobně fejkovej účet, bych řekl. Real Billie Eilish chat. Billie Eilish tady jednou byla na tom streamu. Na mém streamu, v offline chatu byla. Lurkovala tady. Že jak moc dobře víte, tak my jsme kámoši. A jednou se přišla podívat, jak to tady vypadá. Protože taky uvažuje o Twitch streame. Taky uvažuje, že to rozjede ty streamy. Dobré. Nebudou o mě vědět teď, nebudou. Je dostanu ze zadu. To je nová profesionální taktika, chat. Někdo už útočí aspoň. Tady nevyskáču na to. Ne, já nechápu, co on má za výdrž, to, co on hulí za celý stream, by normálního hulíča přivedlo tak 4x ke kolapsu, normálně on to jede brutálně. Však vždycky ty historky těch jeho celebrit kámošů, jak s ním hulili, jak říkali, že vůbec jako nemohli už. On jede jedno za druhým. On normálně, Snoop Dogg, má cápka na plný úvazek. Normálně mu platí $50,000 ročně za to, že mu balí jointy. $50,000, normálně full time job. Tak tady nevyskáču teď nikde, takže zase musím zpátky. Opravdový pocket chat, real talk. Dostal jsem to! Tak to máš smůlu, já jsem tady zaseknutej. Já to nemám jak vyskákat. Pernom. Pernom. Skurvený rejžu žrouti, já bych řekl, že spíše skurvený Illusion Softworks. No tady nejde vyskákat prostě na to, nejde. Hraješ to rád ten Vietcong? Ne. Ale musím to dohrát, abych nebyl považovaný za beta samce. Já jsem Fist Alpha. V těch letech to už pak moc nedělá. Tak, konečně jsem zpátky. Yes, můžu chodit, neuvěřitelné. Dáme F5 pro jistotku. Nezbývá žádné rychlé uložení, to vždycky rád vidím. Tak, nemá u sebe něco? Mě nezajímá. Zpravodajci si to rádi prohlídnou. Tak, nějaký 5.56 náboje. Teda hovno 5.56, to je do M16, ne? My potřebujeme 7.12. 7.76, nebo kolik to je? Jak řekl Cobain, hulit trávu je po pár měsících jako dýchat vzduch, ale pro Snoop Dogga to neplatí z nějakého důvodu. Má nějaký lepší odrůdy asi. Nechali jste tady jednoho dementa. Nemám healera. Healer! Krekre, kde jsi? Kde je Kreker? 7.62, ano. Tak a jsme ready zase jít dále. Jsme jako noví, jako znovu zrození. Jako Ježíš Lazarecký.
tak co měli v 90. se nedá moc srovnávat, jakože dneska lepší nebo horší dneska? Dneska už máš Kalífa Kuš. Vyz Kalífa normálně má svoji odrůdu a prej píše. Prej píše. Lepší? No jo, to už jsou nějaký hybridy dneska, ne? To už jsou hybridy různé. Silné. Žádná slabotka, no. Jako Ozzy Osbourne z jeho výdrží s drogama. No, jako Ozzy Osbourne neustále jako nechápe, jak může být stále naživu i po tom všem, co skonzumoval. Tak se taky pořád diví, jak je to možné. Jako ne, že by byl úplně v nejlepším momentálně stavu, ale i tak je to zázrak. Dělá... Somebody's been in my room, still in my beer, away from my room. Who's the beer thief? You. You're the beer thief. Give me the fucking knife. Vždycky, když Ozzy začne mluvit, spustí se hudba z Oblivionu. Oblivion NPC, Ozzy Osbourne, nejlepší videa. Somebody's been in my room, still in my beer, away from my... Já stejně nechápu Sharon, kámo, ta Sharon je tak vytrénovaná, že mu rozumí každé slovo. Prostě nechápete, Sharon získala super schopnosti. Že to není možné, aby mu někdo rozuměl. Ty vole, kolik jich tu je? Já to nechám na nich, jak to udělají oni. Ozzy Osbourne mluví zřetelně jako Mike Tyson. Mike Tyson je taky super, no. Vždycky mám rád podcasty s Mikem Tysonem, kde rozumí každé třetí slovo. Who's the beer thief? You. Tak, jdeme se vyléčit zase. A musíme si zavolat. Nic vážného, tam máš. Další kontakt, už třetí. Příjem. HD2, tady šestka, rozumím. HD3 je v kontaktu s nepřítelem. Alespoň dvě družstva. Příjem. Nejlepší je. Šestko, tady HD2. Are you sober now? Konec. No. Ale nejlepší. Musíme si zapustit chat. Hi, darling. Someone has been in my room and taken my beers away from my room. I don't think so, darling. Who would do that? Who could possibly do that? Who's the beer thief? You! You're the beer thief! The breed in the mattress. It's the mattress and that sofa. That sofa's gonna be burnt. Burnt at the stake. That's like nice. A witch. Sacrificial. That's to be our Friday night sacrifice to the gods. What the fuck am I talking about? Fucking flamethrower and get it over with, man. These viruses. We're giving the kitchen a what the? Má asi má skokeše, už asi má držku umrtvenou z toho kokeše. To mám umrtvý držku, no.
Tak tvoje TTS, když si hraje Bekina, ne asi. Doufám, že tady dneska nepřijde dělat zase bordel. Co to je za hru? Mozek pičí z mozku. Z chlastu. Už se na to taky těším, čet. Já už se těším na důchod. Já už se těším, až budu starý. Já budu kouřit doucníčky a popíjet whisky. Už se na to těším. Až na to, že Ozzy trpí Parkinsonem, který s těma drogama vůbec nesouvisí. Já si taky myslím, že ne, no. Parkinson je nedostatek acetylcholinu. Několika úspěšných misí spojeneckých sil v oblasti zanikařily. Nujpek. Čeho? Acetylcholinu. Krokre, co tu sakra děláš? Dole ve vesnici je nemocnej vesničan. Má vážný problémy, právě nás volali svým rádi. Musíme za ním. Co? Chceš odejít ze základny teď v noci? A co ty zprávy o Charlie, který všude kolem slídí? Už není noc, jsou skoro 4 ráno. Kapitán chce, aby se mnou jel ty a DeFord. Nuc se taky přidá, tak sebou pohni, jedeme. Že kurva, nemám čas na tyhle ty noční mise. Nemám čas vůbec, nemám čas, chat. Krekre, musíš sám, sorry. Tak co přesně máme? Cože, já řídím, no to mě poser, konečně. Tak to si užiju. Tak to bylo hezký, Hawkinsy. Tak co přesně máme dělat? Přijďte, že je tady blízko, on moc nevyšlo. Okay. Takže si zase jedeš rád na doktora. Dobré, no. Tak to moc nevyšlo teda. To jsem nečekal teda, že to tak se mnou vyjebe. Držte se, hoši, moje řízení je nekompromisní. Cítím se, jako bych byl na... A to ban! Mít blízko. Zaparkuj mi tady někde, Hawkins. Tak, vystupuj. Liško 1, tady hotel 6. Slyšíte mě? Rád. Hej, Hawkins, počkej chvilku. Volá šestka. Hotel 6, tady Liška 1, jsme na příjmu. Tak to bylo hezký, Hawkins. Liško 1, tady šestka. Vše chtěli, abych zaparkoval, ne? Že chtěli, abych zaparkoval. Tak co je za problém? Nejlepší je scéna v The Dirt, když tam bych čije Ozzy u bazénu a slíže to? Ne asi. To je pravá roková hvězda. Já jsem se teď s Barčou díval po druhé na The Dirt a po druhé mi to přišlo hrozný cringe, jak se Mauli Crew chovali. To bylo jak nevyřádění puberťáci. Tam je strašně moc cringe momentů, ale ten Ozzy to zachránil, to je prostě... Pravá rock'n'roll star. Zatímco Mauli Crew oproti němu jsou takhle malí, ty vole, takhle malí. Ty tam akorát jedou to svoje. Shout! Shout! Shout at the devil! A girls, girls, girls a kickstart my heart. Já jsem Mauli Crew nikdy moc nemusel, no. Liško 1, tady šestka. Špatné zprávy, hrot byl napaden. Mauli Crew byli pubertiáci vždy. Celá je ono. ...která chystá zaútočit na pevnůstku LLDB. Vaše skupina... LGBT? Jeďte tam, co nejrychleji můžete. Rozumíte? Příjem. Šestko, tady... Že někdo útočí na LGBT Vietnamce? Liško 1, tady šestka. Pohněte se... Doufám, že bude dokument o Lindemanovi. V Německu vyšlo o Lindemanově dětství, že on ukazoval, kde vyrůstal a tak, takže v Německu je nějaký dokument o něm. Koné hranej přímo s ním. Tady to je jako kdybychom byli v Machu Picchu, ty vole. Potřebují nás někde jinde. Držte se, tohle bude pořádná jízda.
Jako ono se to nezdá, ale... Kdo ví, jak by ty koncerty vypadaly bez kokaléra. Protože jako mít takovej hodinu a půl dlouhý koncert, kurva, na to potřebujete energie jako prase. Hlavně pokud jako...